Krásný dobrý den všem, já vás všichni zdravím a já jsem se dneska rozhodla vám nahrát video o dvou úžasných produktech, které teďkon Tyande má a já jsem s nimi naprosto spokojená. Tak jedním z nich je náš fialový kužónek. Kužonek jsem si pořídila zhruba před půl rokem, protože jsem scháněla make-up nějaký skvělý, tak jsem vyzkoušela náš kužonek a opravdu můžu říct, že holky, tohle je naprostá topka. Já mám pleť masnější, mám T-zónu samozřejmě mastnou, ale i tváře, dělají se mi pory rozšířené. No a tady ten kužonek nádherně sjednocuje pleť. Pro masnější a smíšenou pleť je úplně ideální, protože ji zmatní naprosto úplně krásně přirozeně. Hodí vám krásný tón pleti, sjednocuje tu pleť nádherně. I pro ty z vás, které se vlastně nelíčíte, tak ta aplikace je strašně jednoduchá. Vy kužonek otevřete, máte tady prostě houbičku, otevřete kužonek, napumpujete do houbičky a nanášíte. Prostě hrc-frc jednoduchá aplikace, za 5 minut máte prostě ani ne hotovo. Takže tohle je náš kužonek, tak to jsem vám chtěla říct, že prostě ten je fakt boží. No a dalším produktem, který jsem objevila a pořídila jsem si ho až nedávno, což byla strašně velká chyba, je náš zapečený pudr. Protože kdo ho ještě nemáte, tak si ho určitě pořiďte. Navíc teďkon je v akci. Normálně ten pudr bez slevy stojí nějakých 700 korun. Teďkon s naší slevou, což je normálně 35% s VIP cenou, plus je na něj ještě další sleva, myslím si, že 35%, tak nějak, takže vychází ze 70% slevou, takže z nějakých 700 stovek je zlevněný na nějakých 350 korun, což je mazec, takže jsem si ho hnedka pořídila. No, on má hodně odstínů, má jedničku, dvojku, trojku. Já jsem si pořídila dvojku, protože mám takovou barvu pleti normální, ani ne světlou, ani ne tmavou, takže jsem volila dvojku a naprostá spokojenost, holky. A ten pudr náš zapečený, tak ten krásně zmatní pleť. Dodá zase, sjednocuje tón pleti. To znamená, že pokud máte nějaké nedokonalosti na pleti, jako jsou třeba i vrásky nebo akné, tak tady ten náš pudr to krásně dokáže, jak by se řeklo, zamaskovat. Navíc obsahuje ten pudr přírodní minerály, takže opět dodává krásný efekt té pleti. Máte tu pleť takovou hebkou, prostě jemnou a sjednocenou. Jo? Já mám teď na pleti oba dva daný a jako naprostá spokojenost. Takže určitě doporučuji tady ten náš minerální pudr, který je teď navíc v akci. A hlavně jsem vám chtěla říct, že to není jenom dekorativní kosmetika, protože pudr i make-up jsou základem také v péči o pleť. Když čistíme pleť, tak samozřejmě dáváme nějaké čištění, tonikum, sérum a krém. Ale pak je samozřejmě taky důležité tu pleť chránit před okolními vlivy. Jo, před nepříznivými vlivy, co jsou vlastně jakoby venku, co se nám usazují na té pleti, tak samozřejmě díky tomu, že dáme na pleť krém, tak tu pleť máme respektive chráněnou. Ale ještě víc pro ní můžeme udělat to, že naneseme náš kužonek a na to klidně dáme náš zapečený pudr. Protože opravdu tu pleť takhle můžeme krásně chránit i teď, když už bude zima, prostě budou takový ty mrazíky, tak tu pleť krásně zhydratujete tady těma dvouma produktama a sjednotíte tu pleť, vypadáte opravdu, ta pleť vypadá po nanesení obou produktů úplně jinak, než když byste nanesli jenom krém a šli. Já třeba mám takové ty rozšířené pory a když dám kužonka a na to si dám ještě tady ten pudr, tak žádný pory prostě jako téměř nejsou vidět a jsem z toho naprosto nadšená. A navíc Tyande v dekorativní kosmetice nemá rozjasňovač. Ale tady ten náš pudr, minerální, zapečený, tak ten, jak tam má ty přírodní složky, tak on jednak opravdu krásně kryje, jo, a hlavně holky drží. Takže vy, když si ho vlastně takhle jakoby dáte, tak už můžete vidět, že ono to jemně prostě rozjasňuje ten obličej. Jo, takže vždycky ty rozjasňovače si dávají takhle třeba na nos, takhle pod oči, jo, když máme kruhy pod očima a on to krásně umí tu pleť prostě rozjasnit. Zase aplikace strašně snadná, kdo má mastnou pleť, tak prostě přejede dvouma tahama a jako ta pleť je sjednocená a úplně úžasná.
a vydrží opravdu skoro celý den na té pleti, jo? Že to není takový ten pudr, který nanesete a za 10 minut si ho musíte dávat znova, protože už ho na tom obličeji nemáte. Ale tady ten pudr opravdu na té pleti drží krásně, zase heboučká pleť, zmatní. Takže to jsem vám chtěla říct. Samozřejmě oba neucpávají pory nebo takový ty naše nedokonalosti, takže když máme někdo problematickou pleť, tak se vůbec nemusíme bát používat kužonek a pudr, protože to na to akné třeba jako vůbec to tomu nevadí, jo? Ta pleť naopak bude radši, že prostě to bude mít zakrytý a potom to večer zase odličíte. Takže to jsem vám chtěla jenom takhle v rychlosti říct, protože opravdu jsem s nima naprosto spokojená, tak kdo váháte, tak neváhejte a určitě si je objednejte, protože to jsou prostě miláčci a strašně dlouho vydrží ten kužonek, už mám skoro půl roku a pořád ho používám a mám ho. Takže to je ode mě všechno a mějte hezký den.